protože se hodně často u začátečníků setkáváme se spousty chybama a bohužel to není kolikrát jenom u začátečníků, ale je to i u lidí, kteří střílejí díl a prošli třeba i nějakýma kurzama, tak dělají opravdu velmi zásadní chyby. O tom vám Přemek za chvilku povypráví. My jsme se právě s Přemkem dohodli, že vám tady uděláme video o... Základy v střílení z pistole, vezmeme to úplně kompletně, od postoje, od držení zbraně až po spouštění, a prostě budou to opravdu základy, nebo je to nic extra pokročilého, ale budou to takový ty základní stavební kameny, které si myslíme, že jsou důležitý, kterým si myslíme, že je důležitý začít, abyste potom na ně mohli dále stavět a prostě posouvat to vaše střílení dál. Myslím si, že když se člověk tady ty základy naučí dobře, tak pak mnohem líp se od nich odrazí, mnohem líp se posouvá někam dál. Určitě. Měsme? Samozřejmě, to, co tady budeme ukazovat, není dogma. Není to jediný způsob správný, je to způsob, který nám funguje. Je to způsob, který, když uh, se naučíte, Nebudete dělat hrubý chyby, a samozřejmě každý si ho může přizpůsobit sobě. Ano. Jednak k nějakým fyzickým dispozicím, jednak svým potřebám, to znamená, něco jiného bude mít člověk, který se věnuje čistě sebeobraně. Něco jiného bude dělat člověk, který jede taktiku, Je tak. něco jiného bude dělat sportovec. Ano. Ale. Vždycky platí to, že musí ty základní stavební kameny být absolutně dokonalý, absolutně pevný, a potom je možný na nich stavět další levly, další úrovně. Uh -huh. A jak říkal Honza, bohužel je tady často problém, že přijdou lidi, kteří mají odchozený desítky kurzů od nejrůznějších společností. Nezaměřujeme se vůbec na nikoho konkrétního, platí to obecně desítky kurzů, já jsem vyškolený na bla, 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 prostě všechny odznáčky, co jdou sebrat, všechny diplomy, co jdou sehnat, všechno hmm. má. Ale když má na 10 metrů trefit terč, tak uh, sice tam pošle krásně rychle celý zásobník, ale v terči je jeden, dva osamocený zásahy. Hmm. Uh, takže je potřeba vždycky umět splnit tu misi, to, ten zadaný úkol a je potřeba mít správné nástroje na splnění toho úkolu. Je to tak. A i tím, že jsme tady vlastně dva, tak si myslím, že tady uslyšíte názor nás obou, který se může právě v nějakých detailech lišit. Jak přesně Přemek říkal, uh, nikdy to není stoprocentní dogma. Každý jsme jiný, každý na to má trošičku jiný názor a tak. Každopádně myslím si, že vám tady dneska se pokusíme ty věci podat jakoby relativně univerzálně, tak aby si je každý dokázal prostě napasovat na sebe a hlavně, aby se, se vyvarovali prostě takovým základním chybám, že pak ten člověk prostě je za tu zbraní takhle. Uh, nevypadá to dobře a hlavně prostě není to dobrý. Fakt to není dobrý tohle dělat. to, to rozhodně není byť se tím některé školy do dneška chlubějí, že to je jediný správný způsob. E, není. Nejlepší, nejlepší kontroly zpětního rázu a něco, něco takového. Ano. Znovu opakuju, není to dogma, takže to, že vám kamarád vykal něco jinak, rozhodně nevykáme, že kamarád je debil. E, možná je, ale nevy, my to nevykáme. Ale důležitý je, vyzkoušejte si to a na těch ano. základech pracujte. Přesně tak. Berte to tak, že uslyšíte dneska náš názor, tak jak si my myslíme, že to je fajn dělat. A vždycky, když nějaký názor vyzkoušíte, tak je nejlepší si ho vyzkoušet opravdu na sobě. A nevyzkoušet ho tak, že jdu poprvé na střelnici, zkusím to s jedním zásobníkem, kouknu se na terč a vidím, že se nic nezlepšilo a říkám si, OK, je to naprt. Ale většinou tohle je potřeba zkoušet nějakou dobu. Je potřeba zkoušet to dva měsíce, opravdu, ale jakoby trénování. Tím myslím, že třeba budete každý týden na střelnici. Pokud jste na střelnici jednou za měsíc, tak to bude prostě znamenat, že budete muset tohle třeba zkoušet rok, než, by se vám jakoby, než na sobě zjistíte to, jestli to je dobrý nebo ne. Tohle je samozřejmě zase individuální, ale chci tím říct, abyste vždycky, když nějaký názor takovýhle slyšíte, tak abyste to plně neodsuzovali, zamysleli se nad tím hlavně nějakým svým selským rozumem, když uslyšíte nějaký jiný názor, tak se vůbec jako zamyslet, jestli vám to dává smysl a pak ho prostě na sebe vyzkoušet a myslím si, že člověk sám po čase dokáže pocítit, jestli to je pro něj dobrý nebo, nebo ne. Zmínil si hezkou věc, zamyslet se nad tím, co vám ten člověk vyká. Já k tomu doplním, ptejte se. Ptejte se, proč. Nesmí přijít odpověď, protože se to tak dělá, ano. nebo tak se to dělá vždycky. Dobrý instruktor je schopný vám vysvětlit, proč to tak má být, jaký to má výhody, Chytrý instruktor vám řekne i, že to má nějaké nevýhody a jaký ty nevýhody jsou, protože všechno má plusy a mínusy. Ano. Ale pokud vám někdo říká dogmaticky, takhle se to musí dělat, protože nebo takhle my to děláme vždycky, proč? Nevinná otázka. Proč? Ano. Musí vám dobrý instruktor, je jedno, jestli sebeobrany, taktiky, sportu, ano. vždycky vám řekne, proč to tak je, jaký je zatím zdůvodnění a to zdůvodnění vám musí dávat smysl. Pokud vám nedává smysl, proč? Ptejte se dál. Naprosto souhlasím, a tohle neplatí jenom o technice, ale platí to i o nějakých trilech, i o nějakých cvičeních. Když se něco dělá, tak to cvičení by mělo být na něco zaměřený, mělo by to něco sledovat a i u nějakého drhu, tak se můžete ptát, proč se to dělá, proč se to dělá takhle, proč se to nemůže udělat jinak. Vždycky u toho střílení tak se snažte používat svou hlavu, přemýšlejte nad vším, co děláte a hlavně prostě dbejte na bezpečnost. Ať už budete dělat cokoliv, tak se snažte dbát na tu bezpečnost, protože bohužel v dnešní době se každý snaží být ultra rychlej, nejvíc taktický, mít nejlepší záběr pro Instagram, nejlepší fotku pro Instagram a kolikrát ta bezpečnost pak jde do prdele. A myslím si, že to je prostě špatně. Že... Je to alfa a omega. Jste a... zodpovědný za každou střelu, která vylítne z vaší zbraně. Jste zodpovědný za to, kam jde do čeho se trefí, co zasáhne, co, do čeho se trefí odražená a tak dále. To znamená, že to není o tom rychle to vykropit a třeba něco trefím. Dobře, pošlu tam 10 rán, z toho čtyři jsou luxusně v terči, šestých je pryč. Kde? Proč? Proč šli pryč? Není lepší náhodou zpomalit o čtvrt vteřiny a mít 10 z 10 v terči tam, kde je chci, než abych teda minul rychle Mm -hmm. Nikdy ne neminete tak rychle, abyste to dohnali. Jo, určitě, určitě je to tak. A ještě bych chtěl říct, že pokud jste expert na všechno, máte 100 pravdu ve všem a nepřipouštíte jiným názorům, že by mohly být dobrý, jak si myslím, že tohle video není pro vás, že byste ho měli vypnout. Ne, to rozhodně nepotřebujete se od nás nic učit, nemáme, co bychom vám, co bychom vás naučili, umíte to líp, jasně, uznáváme vám, jsme to máte okay. pravdu, nemáme <laughs> s tím problém. Ještě jednu věc bych řekl, není to zábava. Ty, ty tréninky základů hmm. pro většinu lidí nejsou zábavný. Uh, pro mě, jo, ale já jsem takový jako buď OCD nebo autista, podle toho, koho se zeptáte, <laughs> uh, je to potřeba trošku bavit a musí vás bavit ta repetitivnost, protože tím opakováním získáte tu dokonalost, yes, získáte tu jistotu. Uh, to je ten problém, proč lidi chodí na kurzy a nic neumějí. Protože to, co tady ukážeme my, uh, jsou absolutní základy. Ukážeme to během 15 minut, protože já se rád poslouchám, jinak by to šlo uh, ukázat mnohem rychlejc, ale jsou to základy. A ty základy vy byste měli jet pořád. Uh, na každém tréninku opakovat základy. Uh, ze začátku jenom základy. Na pokročilejších tréninkách, až vám to půjde, začít základama a pak zkusit něco víc, ale vždycky se k těm základům dostat a vždycky je opakovat. A ze začátku prostě budete stát a budete Pomalu po jedné, ráně do terče, než se trefíte po každý. Potom se můžete přesunout k tomu, že budete střílet hmm. na druhý terč, e, mačkat rychlejc, zrychlovat a tak dále, ale musíte začít tím, že se dokonale naučíte tu jednu cihlu, položíte ji hmm. do té zdi dovedností a pak začnete tvarovat tu druhou cihlu. E, hrozně pomalu, hrozně to trvá jo. a všechny společnosti, které nabízejí kurzy, vám potřebují nabídnout, nebo ne všechny, většina společností, které nabízejí kurzy, vám potřebují nabízet další a další kurzy, abyste chodili, abyste přišli na jedničku, dvojku, trojku a tak dále, abyste nějak se budovali a vždycky na konci každý dostane diplom, nebo skoro každý, pokud si neustřelí něco důležitého, dostane diplom a super, zvládli jsme to a můžeme jít dál a pak dochází k tomu, co jsme vykali na začátku, že jsou lidi, kteří mají odchozený všechny kurzy a neumí se trefit uhum. na, na povel, neumí se trefit, když je to potřeba. Uhum. Uh, všechny ty, většina těch firm, co to dělají, nebudu říkat všechny, většina firm, co to dělají, jsou komerční subjekty. Dělají to proto, aby se nějakým způsobem vůbec uživili, protože dělat tréninky, dělat výcviky je hrozně složitý. Je to náročný pro toho člověka, kdo učí, je to náročný na nějaké vybavení, na nějakou střelnici a tak dále. Oni se potřebují učit. No a kdyby přišli a řekli, hele, hele, Frento, jako není to ono, zopakuj si ještě úplný základy a pak přijď znova. Co myslíte, přijde Frenta znova? Nepřijde. Pomluví je na Facebooku a půjde k jejich konkurenci. Lidi nemají, nemají sebekritiku, sebe, soudnost a opravdu všichni hmm. musí postupovat, aby byli operátovi. A opravdu je to celý jenom o základech. Celý dá se vyplnit tím, co budeme dneska ukazovat, asi čtyři věci, tak tím se hmm. dá vyplnit celý, celodenní trénink. Hmm. I bylo by to super prospěšný nikdo by to nezaplatil a nikdo by se toho nechtěl účastnit. Hmm. Uh, ale bohužel je to tak. No tak, většinou se lidi nechtějí učit ty nudné věci, chtějí se hmm. učit vždycky to fancy a cool. Jasně. Uh, jenom bych Hřenka opravil s těma 15 minutami a myslím si, že to bylo hodně optimistický. Já si <laughs> myslím, že si můžete připravit popcorn a připravit se na celovečerní film. A ještě jsem chtěl říct k té dokonalosti, že to je jakoby relativní pojem. Samozřejmě nemusíte mít soustřel, že to bude lítat jednou dírou. To je samozřejmě jakoby extrém. Chce to brát vzhledem k tomu, co je váš cíl. Jestli je váš cíl dostat ty zásahy do terče tak a tak velkého, tak prostě dostat je tam musíte je tam prostě dostat. Potom na to můžete začít zrychlovat a tak, ale pokud vám bude konstantně jeden ulítávat, tak je to prostě je, je to špatně. A měli byste ty zásahy tam prostě dostat i nějak konstantně, že to nebude jeden pokus z deseti se vám to povede. Jo? Takže tohle je právě to, že každý by měl být dostatečně sebekritický a prostě umět si to zhodnotit, na kterým je levlu, jestli opravdu umí to, co si myslí, že umí a pak postupovat dál. A ještě bych řekl jednu věc, buďte opatrný na to, na co koukáte na Instagramu, na TikToku, na YouTube, Když vidíte rychlého instruktora, který to udělá za ano. V plynový masce, rozebere zbraň, složí, udělá to za půl vteřiny. Jo, natočilo se to, udělal to, věřím tomu, že to udělal. Ale je otázka, ano. přesně. Kolik hodin to natáčeli, tu půl vteřinu? Ano. A takhle to platí pro všechny. Pro platí... sportovce, pro uh, taktiku, všichni to dělají. Takhle to platí pro celý Instagram. Berte, že Instagram je de facto highlight prostě života. Vidíte tam uh, vysmátý lidi, vidíte tam šťastný lidi, vidíte tam nejhezčí lidi, nejvymak, nejnamakanější lidi a vidíte tam prostě vždycky jenom to nejlepší. Ale uh, hrozně často na tom Instagramu nevidíte tu druhou stránku. Takže berte, že když vidíte nějaký drill na Instagramu, tak berte, že to je pravděpodobně 150%, co ten člověk umí, protože opravdu prostě je to tak a dost lidí, tak bohužel to, co u nich uvidíte, tak vám nedokážou potom zopakovat desetkrát. Samozřejmě neplatí to pro všechny, tak. naštěstí už jsou ty lidi, co umějí půstovat ty reální věci, reální věci z tréninku a tak dále. Závody na tohle jsou skvělí, skvělá příležitost, kde prostě na těch výsledkách to je vidět, tam to prostě nevukecáte. A... To je další věc. Ptejte se, proč vaši instruktoři nejsou na závodech. Proč nechodí? Může to mít to málo reálný důvod? Jasně. Oni přeci jedou tu taktiku, Nemu tak nemůžou, nemůžou na sebe vzít legíny. Nemůžou na sebe vzít legíny, ne, ne. to by bylo hrozný. Ano, až na to, že ta závod je odstřílet takhle uh, v džínách, v triku. I v taktických A... Ranger Green kalhotech ten závod můžete odstřílet. No jasně. Myslím jasně. si, že například třeba Martin Mikulášek, tak je to skvělý příklad ano, toho, dne, to je který závody to. střílí s Glockem, střílí je relativně s taktickým vybavením, střílí normálně s. Uh, Kouzdem, který může mít i na taktiku, s opaskem, který on normálně i nosí a na těch závodech tak nakope prdel většině lidem s Glockem. Ano, jde to. Tady v Čechách. Ne všichni to dělají a je dobrý se zeptat, proč to dělají, anebo proč to nedělají. Každý má nějaký důvody, občas ty důvody jsou směšný, občas jsou úsměrný, občas jsou reální. Nevykám, že všichni to nedělají, ale zase je dobrý se zeptat, protože u nás ten sport IPSC převážně je špička toho, co jde ukázat v dynamické střelbě. Není to to jediný, ale je to taková okay. špička. A samozřejmě, když by tam přišel nějaký instruktor, který primárně dělá taktiku, nebude mít 100%, nevyhraje ten závod. Ale on to po něm ani nikdo nechce. Ale jako bylo by vidět, jestli dokáže Jestli dokáže vůbec za, něco zastfílet, jestli dokáže splnit ano. tu misi, splnit ten úkol, který tam dostane. Ano, je to jiná stvelba, než který se věnuje, ale většina IPS-stvelců má manipulaci se zbraní na špičkový úrovni. Ano. Absolutně, absolutně dokonale manipulují se zbraní, některý víc, některý méně dokonale. A uh, ano, chybí tam ta taktika, ale co se manipulace se zbraněma týče, tak závody můžeme jenom ve doporučit, protože opravdu, Nikde se nenaučíte tolik a nevyzkoušíte no to tak. si tu rychlost. Tak sam jsem tomu nevěřil, dokud jsem to neskusil. A co týče střelby, tak střelba je prostě jedna. Je jedna střelba. To, že potom trénu takticky nebo sportovně, to je něco jiného, ale to samotné střílení, tak je prostě jedno. Je to furt o tom dostat mířidla tam, kde chci mít a zmášnout spoušť tak, aby to letělo tam, kam opravdu chci. A tohle platí jak pro taktiku, tak prostě pro sport. A to, jestli potom přebíjíte se zbraní tady na hove e, takticky, abyste si schovali zásobník, anebo sportovně, že to vyhodíte na stranu, přebijete, to už jsou maličkosti. Ale hmm. to samotný pohyb, stvelba, zamíření, nějaké reakce, to všechno je stejný v Ten taktice. Ten samotný výsledek na tom terči, to je prostě. To je prostě to samý. A určitě my s Přemkem nejsme nějaký odpůrci taktiky. Vlastně oba dva taktiku do určitý míry prostě umíme. Každý něco jiného třeba. V občas si prostě trénujeme a tak zařazujeme to do svých tréninků. Myslím si, že oba dva svoje tréninky i dělíme, že občas prostě trénujeme v taktických věcech, věcech občas ve sportovních, občas zase ze skrýtý onošení a tak. Takže určitě jako nechci, aby to vyznělo tak, že jsme stoprocentně proti taktickým věcem. To určitě prostě tak není. Jenom bychom byli neradí, abyste věřili spoustě mýtům, který tady prostě v tom našem českém střelství tady panují. Tak jo, měli jsme krásný 15-minutový úvod, <laughs> takže teďka odklidíme stůl a pustíme se do první věci, což bude postoj. Postoj musí splňovat několik věcí. Musíte být schopný se z něj rychle pohybovat, pokud vešíme jakoukoliv dynamiku. Musíte být schopný v něm dlouho stát, krásně přenášet zásahy, hejbat se jak nohama, tak jenom vrškem těla uhum. a ideálně by měl poskytnout vašemu tělu krásnou stabilní základnu. Je to tak. Další věc, tak ten postoj nesmí být nějak extra strnulej. I vy v tom postoji tak musíte být relativně schopný stát, jakoby, nechci říct úplně uvolněně, ale nebejt v postoji ve veloženě prostě v křeči. Typicky prostě... <laughs> Jedna škola, která učí takový postoj, Honzo ho ještě ukázal relativně málo, většinou je to a nebo, nebo takhle se tam stojí, ten postoj má svoje výhody, zase, jak jsme vykali, všechno má výhody, všechno má nevýhody. Má výhody, že ty rekruty, kterých vy potřebujete odvíst hrozný množství v krátkém čase, naučíte nějak obstojně stvílet. Ale není to dobrý základ, na kterém by se dali budovat nějaké další střelecké mm -hmm. dovednosti. Mm -hmm. Začal bych asi tím, jak Přemek říkal, že každý postoj by vám měl zajistit stabilitu ideálně ve všech směrech. Když to vezmeme postupně, tak všem vám asi dojde, že proti vybočení do strany tak stojíme na určitý šířce. Když budete stát nohama takhle vedle sebe, tak prostě, když do vás někdo strčí z jedné nebo z druhé strany, tak prostě spadnete. To si myslím, že je většině lidí logický a že většina lidí stojí minimálně na šířku ramen. Hodně se často tak bývá to, že nesmíte stát víc než na šířku ramen, což je popravdě podle mě blbost, protože dokud to je pro vás komfortní, dokud to je pro vás OK a dokud jste z toho, postoje schopný vyrazit, tak kolikrát třeba širší postoj vám může poskytnout určitý benefity. Neříkám, že to bude po každý, v každé situaci už tady zaznělo několikrát, všechno má své výhody a nevýhody. Každopádně neomezoval bych se tím, že postoj musí být na šířku ramen. To si každý musí vyzkoušet, jaká ta šířka toho postoje mu vyhovuje a hlavně v jakých situacích mu prostě bude vyhovovat. Takže tím, že vlastně budu stát nohama určitým stylem od sebe, tak si zajistím tu stabilitu de facto v této ose. Tadyhle ten postoj špičky vlastně na jedné úrovni, tak se tady dřív hodně učil, bylo to hlavně hodně v, kvůli taktickým věcem a myslím si, že ten úplně prapůvod je možná z toho, kdy se učilo stát do takzvaného Ačka, hlavně vojákům s puškou, protože vepředu měli pláty a aby právě vystavovali ty pláty svým protivníkovi. Každopádně myslím si, že stát špičkama v tomhle směru tak je Jakoby na jedné lajně, tak je docela blbost, protože vy absolutně nemáte stabilitu v tom směru dopředu a dozadu. To je teďka, kdyby do mě přímek strčil dopředu nebo dozadu, tak prostě budu muset uh, svou nohou pohnout a udělat krok. Proto já určitě doporučuji udělat si mírné rozkročení jak od sebe, tak i dopředu dozadu. Díky tomu, tak teďka jsem stabilní ve směru do strany, jsem stabilní ve směru dopředu dozadu. A to samý samozřejmě i do stran. Zase tohle je potřeba si vyzkoušet. Myslím si, že takový obecný doporučení je, že špička jedné nohy, tak když si vodní uděláte na kolmo lajnu, tak když vám bude směřovat do půlky vaší druhé nohy, tak si myslím, že budete OK. Případně pokud, pokud víc, zase záleží na situaci. Tohle je postoj, ve kterém určitě bych nechtěl stát dlouho, ale bude to pro mě například postoj, když, se budu, když budu vědět, že budu střílet v určitý pozici chvilku a budu potřebovat co nejdynamičtějíc opustit tu pozici a naopak do té pozici budu velmi dynamicky přicházet, tak abych se co nejlíp zastabilizoval, tak pro mě bude mnohem lepší udělat ten postoj, jak kdyby přehnaný trošičku, trošičku prostě extrémní, trošičku na hraně toho, co je pro člověka ještě tak nějak jakoby přirozený, ale pomůže mě to potom v tom dynamickém startu a v tom uklidnění. Naopak, když budu střílet mířenku, budu, se, budu chtít být co nejvíc vyrelaxovaný a tak, tak budu upřednostňovat spíš takový postoj decentní. Každopádně i tak bych vždycky myslel na to, že potřebujete zastabilizovat v tomhle směru i v tom směru do strany. Jo. Za tebe nějaký doplnění? Určitě. E, za mě třeba zrovna šívka ramen, pro mě je problém. Měřím přes dva metry a pokud mám nohy na šívku ramen, tak už nejsem tak stabilní, jak bych potřeboval. To znamená, je to jasný příklad toho, že to, co funguje jednomu, nemusí fungovat druhému. Takže já už vždycky stojím šív než na tu šívku ramen, jak to říkal Honza. Další, já třeba osobně nemám takový problém s tím háčkem, s tím postojem, kdy nohy jsou téměř v rovině nebo úplně v rovině, e, poznáte to zejména, když opravdu máte na sobě tu těžkou vestu, tak si nemůžete dovolit se vytočit, protože tam nedáte tu ruku. Takže tam potom vás to do toho víceméně směřuje. A druhý, když dobíháte k bariéře. Když se přiblížíte a doběhnete k bariéře, tak automaticky si vydupete a zůstanete víceméně v tom áčku. Takže za mě zase není to něco, co bych úplně zavrhoval. Jsou situace, kdy se do ní můžeme dostat, ale pokud si můžu vybrat, tak budu začínat, jak ukazoval Honza. Špička v mém případě pravý, silné nohy, na úrovni paty uhum. levý, slabý nohy a postoj o něco širší než ješí v karamen. Ještě bych doplnil, že se snažím těma chodidlama ukazovat směrem k terčům, takže nebudu stát takhle hmm. na čeplina, ale budu se snažit mít ty nohy víceméně rovně, protože z toho jsem schopnej zase přenášet pf tu sílu lepším způsobem, než když mám ty nohy hmm. nějakým způsobem hrozně vytočený, jo. ať dovnitř jo. Jo. nebo Opět to není dogma, někomu vyhovuje třeba Jasně. mírně, mírně ty špičky od sebe, nemít je úplně jakoby rovně, ale prostě ne takhle, ani nevyloženě takhle. Prostě když si tak stupnete, tak by to pro vás mělo být přirozený, měli byste schopný v tom postoji stát, jak Přemek říkal, ideálně prostě dlouho, měli byste se cítit vyrelaxovaně, měli byste se cítit OK. Rozhodně by to jak se teďka, když se teďka dostaneme k další věci, což je těžiště a to, kde by to těžiště mělo být, co by vlastně měl dělat i váš trup a jak by měl stát, tak ten postoj by úplně pro vás neměl být takový, že jste v tom postoji úplně, že v tom postoji nic neděláte, protože přeci jen budete střílet a ta zbraň nás kope. A pokud to pro vás bude postoj, že stojím úplně rovně, stojím úplně spřímně, nevyvíjím žádnou sílu úplně nikam, tak dost často to kopání mě bude dává dozadu. A to i když si a když se zabráním tomu, abych šel dozadu svým postojem, tak když do mě přemek zatlačí, tak stejně vidíte, že je velmi lehký mě, mě naklopit. Minimálně se mě bude stát to a hodně často to je u lidí vidět, že když stojí takhle rovně, tak když pak zamířejí, tak se z toho úplně rovného postoje dostanou do mírního záklonu, začnou střílet a každý výstřel je posouvá o kousek víc dozadu. Vy při střílení to necítíte. Já kolikrát jsem to třeba o sobě nevěděl. I sám jsem tohle dělal. Dobrý je, když jste s někým na střelnici, tak se prostě mu říct, hele, koukni na mě, jak stojím. Vypadá to OK? Když střílím, vypadá to, že jakoby to se mnou nehejbe, nebo prostě co to dělá. Nebo se prostě natočit. Hodit si telefon někam bokem a natočit se, co dělá váš vršek těla. Moje doporučení je takové, že, se, že chcete mít svoje těžiště posunutý uh, mírně před osou. Když, vezmu, když bych vzal, že vlastně, když se postavím kolmo na kameru a vezmu, že z boku je osa uh, mýho jakoby těla, tak svoje těžiště chci přenést mírně dopředu, aby bylo horší mě potom jakýmkoliv stylem dostat dozadu. Uh, spoustu lidí tak si myslí, že tohle docílí jenom tím, že se předkloní. Ale ono není předkloní a předkloní. Můžete se totiž předklonit de facto takhle, ale to těžiště jsem furt nikam nedostal. A pak se můžete taky překlonit takhle a teďka tak to těžiště mám opravdu posunutý. Je důležité opravdu pracovat s tím, aby člověk dostal to svoje těžiště před tu osu. Když to řeknu teďka zjednodušeně a prakticky, tak svůj zadek ideálně nechat na... nevystrkovat ho nějak extrémně prostě dozadu. Zadek ideálně nechat v ose toho těla. A pouze svůj vršek, tak potom mírně mírně posunul dopředu. Tím si myslím, že velmi jednoduše docílíte toho, toho co jsem říkal. Určitě. Samozřejmě pracuje s tím celé tělo. To znamená, není to, že bychom stáli s prpnutýma kolenama a takhle se předkláněli. Musíte pracovat hezky, posunout, posunout váhu celého těla na špičky. Měli byste ji cítit na špičkách, nevím, jestli to bude vidět na kamere, mm -hmm. ale já v tom postoji, když jsem, ať jsem v Ačku nebo ať jsem v tom uh, s jednou nohou vpředu, musím být schopný bez změny pozice, bez změny nějakého posunu, bez nějakého posunu zvednout v obě paty. Takhle, protože mám, protože mám váhu na špičkách, umožňuje mi to vyrazit z toho kamkoliv, protože mám. Trošku zaťatý lítkový svaly. Ty svaly jsou předpřipravené uh -huh. na ten pohyb. To znamená, že jsem schopný je rychleji se pohnout. Pokud se věnujete nějakému boxu nebo jinému sebeobraně nebo boji, tak je to hrozně podobný postoji v gardu nějakým. Pokud lyžujete, slyšel jsem já na že je to podobný postoj na lyžích, ten, ten postoj, do kterého se potřebujete dostat. Hmm. Myslím si, že tohle je hodně individuální. Uh zase, jak jsme říkali, prostě chce si ho na sobě vyzkoušet, poslouchat svoje tělo, stání na špičkách, tak nemyslíme tak, že chcete stát na špičkách, že se nám odlepují paty, myslíme to tak, že se stojí nad celýma chodidlama, ale prostě uděláte ten postoj a když ho uděláte správně, tak opravdu tu, tu váhu budete cítit spíše na, na těch špičkách těch nohou a zaručuje vám to vlastně to, že dokážete krásně potom startovat do všech těch pozic a hlavně, když uh, přijde potom ze předu nějaký zpětný ráz, tak teďka vlastně celé moje tělo tak pracuje proti němu. A kromě uh, toho, že se vlastně do ní opírám celým tělem, tak tím, že vlastně se mírně jako kdyby předkloníte, tak proti vašemu zpětnému rázu, tak potom zapojíte i vaše zádový svaly, což je vlastně druhý největší sval na vašem těle. Takže si myslím, že to je jako takový dobrý benefit, proč to nevyužít. To si schválně můžete zkusit, když stojíte úplně na rovno, versus když se předkloníte, tak určitě pocítíte, jak se vám začnou zapojovat ty zádový svaly, které vám právě zase pomůžou potom zkontrolování toho zpětního rázu. Což si myslím, že celkově ten dobrý postoj, tak je prostě základ, základ kontrolování zbraně, nějakého rychlejšího střílení a tak. Když budete střílet jenom mířenku, budete na to mít neobezení času, tak samozřejmě dá se to střílet i z, prostě z postoje, že budu stát úplně jak panák, i z toho to prostě odstřílím. Ale je to typický měřenkářský jednorukářská pse, takhle, bokem a pic. Jde to taky, ale pokud budeme chtít začít střílet rychle, dynamicky, zrychlovat a prostě nějak jakoby prakticky... Tu svoji střelbu někam posouvat, tak to chce mít ten postoj dobrý a soustředit se na něj. Nejlepší tohle uh, trénovat samozřejmě i doma sušení, tak je velká součást celého tréninku, hlavně většina sportovních střelců tak prostě suší, většina sportovních střelců tak suší doma na denní bázi, opravdu. A e, trénovat postoj tak je velmi jednoduchý, de facto tomu nepotřebujete ani zbraň. E, kolikrát, když se člověku nechce jít sušit jenom kvůli tomu, že si ještě musí jít dvopasek, musí si vzít tu zbraň a to všechno, tak může si jenom stoupnout před zrcadlo a jen, jen si trénovat to, aby se prostě po každý dostal do toho postoje, ve kterém chce být. Můžete si dát telefon, můžete se natočit u toho, aby viděli, v jakém postoji stojíte, jak u toho vypadáte. Myslím si, že sami sebe, když uvidíte, tak si hnedka řeknete, jestli stojíte blbě nebo dobře. Když se vám to nebude líbit, tak pravděpodobně stojíte prostě na a samozřejmě tohle se dá trénovat i na veřejnosti, protože různý starty, různý vyrážení, různé dynamické uh -huh. změny poloh a podobně se dají docela dobře trénovat ve fitku, když tam máte nějaký žebříky boxerský, nebo když tam máte různé bedny a podobně. Všechno tohle se tam dá natrénovat nemusíte si u toho hrát na to, že máte zbraň, ať nevypadáte jako magovi, ale prostě normálně si trénujete pohyby, trénujete mm. si, házím, házím si s mikrofonem, trénujete si pohyby, trénujete si ty změny poloh, všechno tohle uh, dá se využít i bez zbraně, nemusíte u toho být voháknutý s není to potřeba. Jo, přesně, je to tak. Ještě bych doplnil, u toho postoje je potřeba trošku zpevnit střed těla, ano. kor ten to břicho není vyvalený, není uvolněný, ty záda nejsou úplně povolený, ale zase tam nejste v kveči. Není to... Nevypadáte, jako byste měli zácpu, ale jste tam, jste tam hezky spevněný, je to, je to bříško trošku zatažený, záda taky, ale nejste v kveči, ale nejste povolený. Je to něco mezi a zase každý si najde nějakou svoji pozici. No, a určitě nějaký fyzické tréninky, tak můžeme doporučit všem střelcům. Myslím si, že když se člověk trošičku zpevní, jak co se týče břicha, tak právě co se týče zad, i co se týče předloktí, ruk, ono, i bicepsy jsou docela důležitý pro tom přitom střílení a tak, tak sami na sobě si myslím, že pocítíte, že když se z osoby, která je úplně nějak fyzicky dole, někam posunete, tak na tom, na tom střílením to potom si myslím hodně ucítíte. I právě nějaký sportovní postoj pro vás potom bude mnohem jakoby příjemnější a mnohem proveditelný, protože spoustu lidí tak uh, de facto nestojí v nějakým pořádným postoji jenom protože to je prostě náročný, nechce se jim to vstát a nevydrží v tom dlouho. Ale to je prostě o tom, že člověk pokud chce střílet aspoň na určitým levelu, tak by se měl trošku dbát i na nějakou svou fyzičku. Fyzická příprava k tomu patří, když se podíváte, zase vrátíme se k IPSC, k dynamice, k dynamický střelby sportovní. Všichni ty špičkoví střelci mají nějaký, nějakou fyzickou přípravu. Hmm. Když se podíváte na taktiku, tak ty lidi, kteří se jí věnují, věnují vážně, zase jedou i fyzickou přípravu bez zbraně, Není to tak hezký, jako stát na střelnici a stvílet, ale patří to k tomu. Hm, je to tak. Když se od teďka toho postoje přesuneme trošičku dále, ještě se trošičku víc pověnujeme vršku a tomu samotnému uchopu, tak určitě se s Přemkem oba dva shodneme na tom, že u toho potom postoje, tak vaše, hodně důležitý jsou vaše ramena vaše ramena tak by měly zůstat relativně vyrelaxovaný a měly by zůstat relativně ve své přirozené pozici. Určitě nechcete ramena mít v takovéhle pozici, nechcete je mít v křeči, chcete je mít pěkně stažený a chcete je držet zafixovaný, ale ne v křeči, což e, zní velmi jednoduše, ale v reálu pro výsto je docela těžký a za mě to chce prostě jenom trénovat, sušit a furt se na to soustředit. Hodně často člověk, když čím začne střílet rychlejc, tak má potom tendenci se dostávat do větší křeče, celé svoje tělo spevňovat, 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 až to přeroste prostě v nějakou křeč. A s tímhle se setkávají lidi i na vyšší střelecký úrovni, nejenom u začátečníků, ale i já, když se do sebe budu na nějakém drlu se snažit zrychlovat, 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 tak to skončí potom. Takže už jsem tam jakoby až v dost křeči a ten drl pak začne pát stejně na hovno. Přesně, viděl jsem se teď nedávno na nějakých závodech na foce ze závodu a byl jsem tam skroucený, takhle jsem, takhle jsem tam byl do esíčka prohnutý, zakrytý uši, ramenama, skoroucený jak paragraf. Hrozně mě to naštvalo, protože jsem si myslel, že to umím aspoň trošku líp. A to je další věc. My s Honzou tady máme řady let zkušeností se stvelbou a stejně ty základní chyby děláme taky. To znamená, že nevěřte nikomu, že to se jednou naučíte a už to nemusíte dělat netrefuju terč, musím myslet na to, když chci být přesný, abych správně tahal spoušť. Musím myslet na to, abych udržel ty ramena dole. Musím myslet na to, abych, abych nepropnul nohy. Furt to musíme trénovat, furt to musíme opakovat. Jo, je to tak. Základní chyby dělá člověk furt a většinou je začne dělat, když to nejméně čeká a přistihnete se, jakoby pokročilý střelec se přistihne při takových blbostí, které jste si mysleli, že už máte dávno prostě jakoby za sebou a najednou prostě začnete na 20 metrů na těžkých ránách strhávat. Když budete střílet na 10 metrů, tak jste schopni to prostě poslat do jedné díry, ale na 20 metrů nejste schopni trefit terč, protože vaše hlava třeba začne pracovat a dělat prostě jakovýhle věci. Tohle byl jenom příklad, ale teď myslím, že to je prostě stažený k tomu cenému střílení, že Chce to na sebe neustále dávat pozor, chce to svoje tělo mít neustále pod kontrolou a neustále sebe samotného opravovat. A o tom je de facto celý trénink. Když jste schopni tak nějak zanalizovat, kde děláte chyby, tak na základě těch chyb se pak můžete zlepšovat a posouvat dál. A vlastně správný trénink vypadá tak, že v tréninku se snažím hledat chyby, pokud ty chyby nemám, tak se snažím střílet tak, abych nějaký chyby začal dělat a potom na základě těch chyb tak sám s sebou prostě nějak pracovat. Tak, ukázali jsme polohu ramen. Ramena krásně máme, krásně máme volně, přirozeně. Co dál s těma rukama? Někdo učí propínat minimálně silnou ruku nebo i v obě ruce. Někdo učí naopak střílet s hmm. extrémně pokročených rukou. Já osobně začátečníky učím ty ruce propnout. Minimálně tu pravou nebo silnou ruku je učím propnout, protože to minimalizuje strhávání. V okamžiku, kdy máte ty ruce pokrčený, tak můžete být rychlejší na pohyb, ale eh, přestane vám tu zbraň nebo tu pozici fixovat kost, klouby a kosti, a fixují jenom svaly. V tom okamžiku zase... Záleží na tom, na jaký jste úrovni, čemu se chcete víc věnovat, ale rozhodně doporučuji začínat, já osobně doporučuji začínat s propnutou rukou a potom, až budu umět stvílet s tou propnutou rukou, tak si můžu ji pokrčit. Já sám střílím ne úplně s pokrčenou, ani ne s úplně propnutou, ale mám to částečně. Levou ruku mám víc pokrčenou než pravou, pravou mám trošku víc nataženou, ale není úplně propnutá do lokte. A zase záleží na tom, jakou máte zbraň, čemu se věnujete a zase jak jste postavený. Protože aby zbraň fungovala spolehlivě, musíte uh, jí poskytnout stabilní oporu. Pokud, pokud nemáte dostatečně natrénováno, naposilováno, nebo nemáte takovou postavu, abyste tam ty svaly měli. A nebo uh, technicky děláte prostě tak. něco tak špatně, že vám ta zbraň bude extrémně kopat, bude se vám v těch rukách extrémně hýbat, tak uh, spoustu zbraní potom nebude fungovat spolehlivě, tak, jak by měly. Přesně, budete si způsobovat závady, protože ta zbraň jede s vaší rukou a nezůstane Tělo zbraně na místě, aby závěr vyhodil starý hmm. náboj na byl nový. Takže hmm. pokud se vám hodně dějou tyhle závady, je, pomáhá minimálně ze začátku propnout ruku a natrénovat si to. Časem se to zlepší, ale je to jedna z věcí, které si dají dát do začátku. Je to tak samozřejmě, každá zbraní. Uh není, všechny zbraně nefungují stejně. Nějaká zbraň také je na tohle víc benevolentní, jsou zbraně, které vám de facto budou fungovat, ať to držíte sebe hůř. A pak jsou zbraně, u kterých stačí opravdu trošičku mít povolenější grip a už vám ty zbraně se začnou kousat. Například třeba Glock s kompenzátorem, tak se z relativně velmi spolehlivý zbraně, aspoň v mý osobní zkušenosti, stane zbraň, na kterou musím dávat sakrabacha, jak to držím, aby mě to střílo spolehlivě. Samozřejmě vždycky, jaký záleží na kombinaci náboje a tak dále, ale. Uh, opravdu ty základy té techniky, toho držení té zbraně, kontrolování zpětního rázu, tak jsou důležité i k tomu, uh, i k té správné funkci té zbraně. K těm propnutým loktům, tak určitě, pokud člověk tu zbraně drží poprvé, nebo prostě má nastříleno fakt hodně málo, tak vám to určitě může hodně pomoct. Jakmile budete mít něco nastříleno, tak bych vám určitě doporučil aspoň mírně ty lokty já nechci říct ani pokrčit, ale jenom je nemít propnutý. Je rozdíl mezi jakoby propnutýma rukama, tím, když mám ten loket až jakoby úplně jakoby zafixnutý, tím, jak ho mám jakoby hodně propnutý, a tím, že mám tu nataženou ruku, ale ten loket mám jak kdyby mírně pokrčený. Já tomu říkám, že akorát ten loket nemám zamknutý, ale ruka je prostě furt natažená. Ruka je furt natažená, jenom ten loket je povolený. Někomu potom vyhovuje ty ruce mít už jakoby opravdu mírně pokrčený a někomu vyhovuje vyloženě ty lokty mít jenom, tak jak já říkám, odemknutý minimálně ty odemknutí lokty, tak vám potom do budoucna, když budete střílet hodně, budete střílet často, tak vám můžou pomoct proti tomu, abyste z toho střílení potom měli nějaký dlouhodobý problémy, zdravotní problémy, co se týče zranění. To pokud budete mít ten loket vyloženě uzamčený, budete střílet s uzamčenýma kloubama, tak to samozřejmě všechno ty klouby dostávají napřímo a ten kloub jako takový tak si není schopný tolik jakoby utlumit. Každopádně já vlastně osobně jsem si taky prošel samozřejmě několika fázemi střílení. Určitě, když jsem začal, tak si myslím, že jsem byl velmi propnutýma rukama. Pak jsem se dostal do fáze, kdy jsem stříhl až s hodně pokrčenýma rukama, což si myslím, že pro většinu lidí nebude úplně uh, jako benefit. Pro někoho, jo, myslím si, že hodně záleží na, taky na konkrétním typu zbraní. Hodně často tohle uvidíte u lidí, co střílejí se zbraněma s kompenzátorem, s hodně natuněnýma zbraněma ale pro spoustu lidí tak hodně pokrčený ruce budou problém v tom, že ta zbraň vám začne dělat tohle. Vy nebudete schopní tu zbraň zafixovat, uh, zafixovat svůj loket tak, aby vám ten loket vůbec neprůžil. A bude to víc k tomu, že budete mít potom zvýšený zpětný ráz jenom kvůli vlastně vašim loktům a kvůli tomu, že ta zbraň vám tam může dělat tohle. Uh, jak jsem říkal, záleží na konkrétní zbraní. Tohle si můžou dovolit lidi, co střílejí s openama, prostě s hodně natuněnýma zbraněma, kde opravdu chtějí jenom tlumit de facto ty rázitý zbraně, ale ta zbraň má na sobě kompenzátor, který jim tu zbraň drží jakoby rovně. Takže oni de facto jenom tlumějí tu zbraň, ale ta zbraň jim drží rovně a lítá jim rovně. Když to, když budete střílet normální zbraň, jako většina z lidí střílet bude, tak si myslím, že je důležité mít všechny klouby e, zafixovaný. Ne e, za zamknutý, prostě ne úplně propnutý, ale zafixovaný natolik, aby když vám ta zbraň bude kopat, tak aby vám nedocházelo prostě k tomuhle. Takže snažím se mít zafixovaný potom rameno, ne v křeči, ale zafixovaný proti tomu, aby moje ruka nemohla volně dělat nahoru dolu Snažím se mít zafixovaný loket, ne v křeči, ale snažím se ho mít zafixovaný proti tomu, aby mě nedělal prostě volně tohle. A to samý samozřejmě i se zápěstím. Zase, ne mít to zápěstí vyloženě v křeči, abych měl celou tu ruku v křeči, celý uchop v křeči, protože je to prostě taky špatně, ale snažím se to zápěstí mít prostě zamknutý jenom proti tomu, aby mě nedělalo volně tohle pokaždý, když z poušť. To, vede, to je dobrých uh, pro uh, střelbu jakoukoliv rychlejší a tak dále. A co je důležité, co jsem si vzpomněl, uh, musíme udržet ten postoj, úchop a pozici stejnou po celý výstřel. Mm -hmm. Často se setkáváme s tím, že ty lidi začnou uh, mačkat spoušť a potom přidávají, zesilují, svírají svíraj mm -hmm. tu zbraň víc a víc aby zabránili právě tomu, co ukazoval Honza, tedy zvednutí té zbraně, nějaký, mu, mm -hmm. nějaký reakci na zpětný ráz. E, to vede k tomu, že e, začnou strhávat většinou doleva dolů tak. praváci, nebo rovně dolů, když mají větší štěstí, ale každopádně to vede ke strhávání. Takže je potřeba vybrat si nějaký úchop, vybrat si nějakou pozici lokty, vybrat si nějakou pevnost právě sevření, tam hraje roli ta síla předloktí. Tak. A celou dobu stfelby celou dobu spouštění, toho jednoho výstřelu jí udržet stejnou. Je to tak. Určitě hodně často tak výstřely vlevo dole, tak jsou spíš chyba střelce. Opravdu to není důvod k reklamaci vaší zbraně a k tomu, že ty mířila jsou špatně nastřelený. <laughs> My se tomu tady s sněm, ale nevěřili byste, jak často se tohle stává. Opravdu je to tak. Samozřejmě neříkám, že se to nikdy nemůže stát. Opravdu jako nikdy se stane, že ta zbraň zrovna prostě ty mířidla má nastřelený dolů doleva, ale je to tak jako strašně málo, jo? že fakt jako většinou zbraně, když vám přijdou z výroby, tak většinou jsou nastřelený dobře a většinou to lítá tam, kam má. A dole doleva tak je právě chyba většinou střelce, spouštění, uchopu a tak dále. Ano, hlavně no. gloky, Hlavně, hlavně gloky, gloky chodí z továrny opravdu nastřelený dobře. Ještě jsem se nesetkal s tím, že by bylo potřeba nějak zásadně s nimi hejbat. Když si koupíte náhodou zbraň, může se stát, že ty mířidla nejsou úplně na, na, na rovno. Já mm -hmm. jsem měl takhle případ, pán přišel, mně to chodí špatně, a říkám, jo, jak to, to je divný, hej, byl jste s mířidlama? No, ono mi to přišlo a mířidla byly na křivo, tak jsem je srovnal, aby byly na ose. Ano. Přesně eh. Gloky, tak Glok nemá mířidla ve středu závěru, protože má hlavní taky není ve středu závěru. Takže opravdu u Glocku, když si změříte, jak jsou mířidla, tak se to liší, myslím si, že o 0,5 mm na jednu stranu ty mířidla jsou na závěru posunutí. Opravdu to tak je a je to tak správně. Pokud se podíváte na svého a oměříte si to, myslím si, že to sami uvidíte. Hlavně u na každý double, jinak. Jo, u, u, normálně velkých gluků. Nevím, jak to mají slimliny, ale normálně dvou, dvouřadý to, gluky to takhle mají. Vrátil bych se k tomu gripu, jak jsem říkal, že vlastně nemá být nic křeči, Tak opravdu to tak je. Ať už ať začneme prostě tím postojem, pozicí rukou, i vaším úchopem, tak prostě nemělo by být nic vyloženě v křeči. Tím nemyslíme, že to nemáte držet pevně. Držet se to pevně opravdu musí, ale nemělo by to být tak, že jste až jakoby v křeči, protože přesně tady ty všechny křečovité stavy tak vedou buď k tomu, že začnete strhávat, nebo k tomu, že pak člověk není schopný spoušmačka dostatečně rychle, tak jak potřebuje a prostě celkově, celkově není, no. to prostě dobrý. Je to hrozně, hrozně blbý. Vždycky mi to frustrovalo, Musí to být tak akorát. Tak akorát. Je to, je to něco, co já nemám rád jako výraz, protože jak jak určím, co je akorát, jak určím, co není akorát, musíte si to vyzkoušet. Mm -hmm. Máte Tady naše video jako návod, kterým směrem byste se měli ubírat. To znamená, nebude to ani ani úplně volný, ani to nebude absolutní v kveči. Musí to být něco mezi. Je to takový silnější podání rukou. To něco tak. něco takového. A přesnou sílu si vyzkoušíte. Hodně důležitý u toho uchopu, než se třeba dostaneme k samotní pozici těch rukou, tak si myslím, že jsou ty jednotlivé tlaky. Protože spousta lidí u toho uchopu zapomíná na to, že má ještě svoji levou ruku nebo svoji slabou ruku a drží to primárně tou pravou rukou. Přitom, naopak, si myslím, že je důležitější mít tam správně přiloženou tu levou ruku a hlavní mít dostatečně zmáčnutou. Za mě tak by ten pocinný byl takový, že, to drží, že levou to držíte silněji než pravou. Protože když to držíte naopak, když to budete držet pravou silně, tak potom. Mačkání prstů spouště, tak bude právě ovlivňovat to, jak tu zbraň máte, a bude může to víc k tomu, že právě potom při mačkání té spouště, tak se vám ta zbraň bude někam hejbat, pravděpodobně budete prostě strhávat. Případně naopak zase, když tu ruku v pravou budu mít moc silně, tak mě to nebude dovolovat mačka rychle, budu mít takzvaný trigger freeze, což zmášnu a nedokážu zmášnout tu spoušť znova a tak dále. Takže co se týče jednotlivých tlaků, tak rozhodně nezapomínejte na svou levačku. Levačka je strašně moc důležitá a je to vidět u spoustu lidí, i třeba právě na těch závodech, i na nějaký pokročilý úrovni, že v pravý ruce tak se jim ta zbraň vůbec nehejbe a levačka tam je jenom přiložená a je vidět, jak se jim zbraň s tou pravou rukou hejbe oproti té levačce, že vlastně levačka tam je de facto jenom prostě přiložená jak kdyby na okrasu a ta, ta zbraň, která tadyhle bude s mojí pravou rukou, tak bude schopná se mě oproti té levačce prostě, prostě hejbat. Tak, já bych jenom řekl, že zbraně máme pochopitelně oba zkontrolovaný. S Honzou jsme si tak. je jak zkontrolovali navzájem, tak jsme si do nich dali právě ty naše cvakačky, aby byly bezpečný. Takže nebudeme si tady hrát na to, že ježišmarja, stojím po, po půl metru jinde, nebylo by to hezký video, kdyby jsme neustále hlídali tyhle věci. Samozřejmě je potřeba tu bezpečnost hlídat. My jsme udělali dostatek opatření pro to, aby jsme byli bezpeční. Je tak. Takže jenom, uh, už jste měli rozepsaný komentářem, vzím to, že vaše práce je več, jsme bezpeční, uh, děláme to dobře. Ano, ano. Jinak s Honzou v tomhle souhlasím. Já třeba držím tak silně, že mám mozol na pravým, na pravým prostředníčku, protože tou levou rukou si ten prst namačkávám no, nice. do gripu pistole tak, jo. že opravdu mám tady takhle na špičce prostředníčku mozol a, snaži, a když se snažím držet silný s pravou rukou, tak si strhávám. Ano. Je to proto, že ten pohyb spouště, jakhle by bylo vidět, je malej prst, malej, malý svaly, An. minimální pohyb na spoušti. A v okamžiku, kdy vy chcete být rychlý, tak vám to svádí i ostatní prsty k tomu pohybu, k tomu zatnutí, a to vám nasměruje tu pistoli. V okamžiku, kdy zatnu, tak vždycky jde takhle dolů. Z toho vychází spousta chyb a je lepší držet silnic levou rukou. Zase se dostáváme do toho, že je to individuální a to, co my vám tady vykáme a ukazujeme, jsou nějakým způsobem základy, které by vás měly nastartovat a nasměrovat. Nejsou to dogmata a vždycky si myslím, že by to mělo být tak, že ten instruktor vám ukáže třeba, jak to dělá on, co jemu funguje, co si myslí, že by mělo fungovat vám, ale finální soudci jste vy, finální, kdo rozhodne o tom, co vám funguje a co ne, jste vy. Ideálně je to timer, jsou to zásahy na terči, to rozhoduje o tom, co funguje, co nefunguje. Je to tak a já s Přemkem souhlasím naprosto v tom, jak mluvil o tom, že si drtí svojí levačkou prsty pravý ruky. Já mám vlastně to samý, že když opravdu tu pistoli chytnu a zamířím na ten terč, tak vím, že ji držím dobře podle toho, jestli cítím, že si fakt ty prsty drtím a jestli cítím to, jak prostě ta levačka to drží pevně. V té chvíli tak většinou moje právačka právě zůstane hezky uvolněná, dovoluje mě to potom mačkat spoušť dobře, nestrhávat si a tak dále. A tohle je vlastně věc, kterou já jsem si začal uvědomovat až po strašně dlouhé době svého střílení, Protože de facto tady o tom nikdo nemluví. Tady nikdo nemluví o tom, že by levačka to měla držet nějak jinak než prostě pravá ruka. Tak přitom to je jeden jako ze základních principů správného střílení, aby opravdu vaše pravá ruka zůstala jako vyrelaxovaná a vím o spoustě i dobrých střelců, kteří s tímhle mají neustále problémy a musí neustále sami sebe kontrolovat a neustále sami sebe nutit k tomu, aby opravdu tu zbraň drželi primárně levou rukou a ta právačka zůstala uvolněná. Za na druhou stranu, určitě by to nemělo být tak, že ta právačka tam je jenom tak jako daná. Ta právačka to furt jakoby drží, ale drží to tou de facto nějakou minimální silou, kterou vím, že to může držet, aby se mi zase ta zbraň nehejbala uvnitř toho gripu. To je prostě jediný, čeho vy potřebujete, co se týče gripu té tý samotné pistole do je toho, že aby vaše obě dvě ruce s tou zbraní tak fungovaly jako jeden celek aby nedocházelo k žádným vnitřním pohybům uvnitř toho, aby vám jedna ruka neskouzávala. To je velmi častá věc, která se děje, že levačka lidem skouzává. Většinou to je buď špatnou pozicí, anebo právě to že tam je ta levačka jen tak přiložená a tak jak to zbraň kope, tak to, ta levačka prostě začne zkouzávat. A nebo je to špatnou velikostí gripu zbraně. Taky. Protože ano. pokud máš někoho, kdo má menší ruce, tak tu zbraň nedokáže obejmout, obejmout tak ano. dobře, jak potřebuje. A má to řešení, má to řešení najít správnou zbraní. Zase dostáváme se k tomu, že ne vždycky je ta zbraní, jedna zbraň dobrá pro každýho, takže šedou dva krásně velký, ale lidi, zejména ženy s menší rukou, ho nemusí chytit tak dobře, že se jim opravdu stává, že tu ruku nedokážou spojit tak, aby se jim to nerozpojovalo. Takže zase je to další věc, ať to nekomplikujeme moc, tak vám to zkomplikujeme další věcí může to být i tím, že opravdu vaše ruce nejsou kompatibilní s tou zbraní, kterou máte. Jo. Bohužel i tohle z toho se může stát. Může, ale hledejte nejřiv příčinu u sebe. Opravdu hledejte nejřiv příčinu u sebe, protože spoustu lidí do nekonečna kupuje nový, nový zbraně, starý prodává, protože ty zbraně furt nestřílejí tak dobře, jak oni chtějí, aby ty zbraně střílely. Začněte nejře vhledat tu příčinu u vás, nebo zajděte za někým, kdo střílí dobře, zajděte za někým, o kom si myslíte, že střílí dobře a zeptejte se, se ho, jestli si myslí, že tohle je, ať se podívá na váš grip a řekne vám, jestli si myslí, že to je jakoby dobrý, anebo že je to nějak špatně. A opravdu ty věci jsou individuální a určitě může nastat to, že ta zbraň vám nebude sedět. Například já třeba u Shadow 2 tak mám naprosto opačný problém a u Shadow 2 s továrním gripem tak, jak je, tak bych ho mohl mít klidně o trošičku ještě větší, abych se tam dostatečně vešel svojí levou rukou, protože když Shadow 2 obejmu, tak mám prsty tak, že když zaberu svojí levačkou, tak de facto si akorát drtím prsty, ale kontakt na té zbraní tak je potom velmi malý. Takže je to individuální, člověk to musí tak přistupovat, ale nehledejte chybu vždycky jenom na té zbraní. To samé, jak s těmi židlama. Jasně, to samé můžeme zase lehce odbočit. Různý supersportovní zbraně, že šedou dva nestačí, že je potřeba KMR. -ko. Nic, nemám nic proti ani jedné zbraně, jenom jsem si je vybral, protože je to teď poslední dobou populární hmm. téma. Ano, KMR může být o něco lepší zbraň než Shadow 2. Na druhou stranu, Shadow 2 stvílí líp než 95% stvelců. To znamená, že většina stvelců nenarazí na limity zbraně. Hmm. Bojím se, že po dobu svého stveleckého života, rozhodně prvních několik let e, svého stveleckého existence, nebude vás omezovat zbraní. No, zase ale když si vyberete špatnou zbraň, bude se vám toho učit, protože budete překonávat nějaký nevýhody té zbraně nebo nějaký chybitý zbraně. Zase mám, máme s tím zkušenosti lidi, co si koupí špatné zbraně. Uh, pak trpějí, dá se to překonat, dá se to naučit, ale je to složitější cesta, takže super pro masochisty ale e, může to pak spoustu lidí odradit, že jim to nejde tak, jak Určitě. by mohlo. Určitě je to tak. Nechci tady dělat úplně jako reklamu zbrojovce, jo? protože zase tak jako já na zbrojovku nejsem. Každopádně letošní Evropu v kategorii Production v IPSC tak vyhrál Eric Greufel a vyhrál to s Shadowem. Takže nevyhrálo to KMR. -ko. Tak jenom, kdyby, kdyby jako by to někoho jako zajímalo a myslel si, že to KMR -ko je o tolik lepší, tak tady se, když se podíváte potom opravdu na tu špičku těch střelců, tak nakonec zjistíte, že ono opravdu to je hlavně o tom střelcoji. Já bych tady trošku ještě. Dal takovou jako připomínku, že Eric Geoflu zase nestřílí tím Shadowem, který ho si koupíme na to krámě. Ano, ale, ano. ale ne, opravdu, opravdu ty zbraně české zbrojovky, celoocelové zbraně české zbrojovky se dají považovat za špičku, za špičku na trhu. Včitě. Takže když tady říkáme, že KMR je lepší než Shadow 2, může to být pravda, ale. To, ten Shadow 2 sám o sobě je opravdu tak vysoko, i Shadow 1 je tak vysoko, že běžný střelce rozhodně nebude nějak mezovat. Hmm. S většinou takových podobných zbraní, jako je právě třeba Kamerko versus Shadow, nebo třeba Glock versus Walter. Tak jakmile začnete dělat nějaký komplexní problém, řešit nějakou komplexní situaci, ať to bude sportovní situace, taktická situace nebo něco takového, tak stejně většinou zjistíte, že je to víc o tom o vás, je to víc o těch schopnostech, než o té zbrani, že ta zbraň potom Samozřejmě v nějakým izolovaném druhu ten rozdíl může být nějaký poznat, ale potom čím víc bude komplexnější situace, tak tím více nějaký rozdíl té zbraně potom bude ztrácet. Myslím, že zase jsme krásně odbočili, tak se zase vrátíme zpátky. Je to tak. Co nám zbývá? Máme ruce, máme tělo, máme nohy, zbývá nám hlava. Spousta lidí hmm. stvílí tak, že tu hlavu nějakým způsobem ještě zabovej do těch zabovej do těch ramen, nebo že různě se snižují, Polohu té hlavy, nebo při tom tasení, při zapichování dolaďují polohu té hlavy, tak by to nemělo být. Vy byste měli mít pozici, měli byste mít tu hlavu víceméně zase v přirozené pozici, tak. máte ramena dolů povolený, nemáte je v křeči nahoře, máte hlavu normálně a prostě zvednete pistoli do úrovně svých očí a tam střílíte teoreticky při tom zapichování by se vaše hlava už neměla vůbec mm -hmm. pohnout. Mm -hmm. Takže není to nějaký jako akle, akle, že si sklopíte na ucho nebo, nebo naopak že koukáte vlastně přes horní hranu ochranných mm -hmm. brýlí, ale jak stojíte rovně, tak rovně je vytasíte a tou a tou pistolí tam se tam jenom dostanete. Je to tak. Tahle ty všechny věci, tyhle základy, tak je opravdu potřeba si natrénovat právě na jednoduchých drilech a na jednoduchých věcech, a nebo doma nasušit. Většinou potom, jakmile budete dělat něco komplexního, tak už nemá váš mozek kapacitu na to, aby přemýšlel, co bude dělat vaše tělo. Tyhle všechny procesy potom probíhají automaticky, proto je důležité se je naučit správně a hlavně prostě trénovat, oživovat, sušit, nadážet se u toho, neustále se korektovat a u toho tréninku se prostě na to, na to soustředit, ale byste se pak u toho nemuseli soustředit u těch velkých věcí. To samý právě třeba s tím, jak chytnete tu pistoli. Když pokročíme dál k samotnému úchopu vaší ruky na zbraní, tak myslím si, že většina lidí v dnešní době zná takovou tu klasickou poučku, že by vaše ruka měla být prostě na té zbraní co nejvíš, což opravdu je pravda, nemělo by to být nějak přehnaný, což se dá udělat u třeba nějakých plastáků, tady mě to taky úplně nepůjde, ale že vyloženě prostě někdo tu ruku narve až prostě nějak jako nesmyslně vysoko. Vidíte, co mě to tady prostě teďka vzadu, na, na té zbraní dělá. Děkuji, Přemku. A prostě je opravdu důležitý mít tu zbraň vysoko, ale mít ji do té míry, prostě jak ta zbraň je dělaná. Opravdu nemá cenu něco přehánět až prostě extrémně moc. Ukaž ještě druhý extrém. Na číze je krásně vidět, když, to někdy, když tam někdo má mezírku. Ano. V okamžiku, kdy máte tady mezi tím bobřím ocasem a vaší dlaní mezeru, tak se vám ta zbraň bude hrozně blbě držet, bude se zvedat, bude cukat. Takže ani tak, ani tak to není dobře. Velmi fajn je podle mě tu ruku mít i potom v nějaké přirozené pozici, co se týče vašeho zápěstí, nechcete to zápěstí mít ani moc takhle, ani moc takhle. Ideální je zaměřit si s vaší rukou na terč, můžete si klidně na ten terč prostě ukázat vaším prstem, tu ruku jenom odevřít, zbraň si tam prostě jednoduše posadit tohle je přirozený úchop, který se vám prostě udělá. Bude to pro vás nejpřirozenější tohle zopakovat, nejpřirozenější dělat vaše všechny klouby, budou pravděpodobně v přirozené pozici. A i co se týče nějakých zranění, tak si myslím, že jakoby přirozeným úchopem jim, se jim co nejvíc vyvarujete. Když tam prostě budu vytvářet něco, že budu mít extra přetočený zápěstí, nedává to prostě smysl. Přesně, já, se, já tě vystřídám. Je ideální udělat si z ruky takovýhle účko hezky, a jak tu zbraň vložíte do ruky, tak vlastně ta zbraň by měla pokračovat minimálně loket, zápěstí, hledí mužka, to by mělo být v jedné rovině. Může se pak stát, že budete mít i, i to rameno, v okamžiku, kdy na začátku opravdu propínáte ty prsty, tak uh, máte toho v ose víc, ale při té uh, loket, zápěstí a osa hlavně by měly být v jedné rovině. Pokud budete držet tu zbraň nějakým takovýmhle způsobem, to znamená, že budete mít úplně mimo tu osu, tak se vám stane, že ta zbraň vám bude lámat zápěstí a při zpětným rázu nepůjde kolmo nahoru, ale půjde do strany a mm -hmm. bude vám to zápěstí lámat v tomhle případě doleva. Mm -hmm. Zase, pokud vám to nejde ucho... <laughs> já to nejsem vidět, takže půjdu jinam. Uh, pokud vám ta zbraň nejde takhle chytit, může to být tím, že máte na zbrani špatný rukojetí, nebo mm -hmm. že ta zbraň velikostně nevyhovuje vašim rukám. Nevykáme hned měnit, pokud jo, kupte si u mě, ale <laughs> pokud, nevykáme hned měnit, ale pokud uh, se vám tohle děje, je to jedna z dalších věcí, které se mm -hmm. dají zkontrolovat. Určitě. Uh, nemá cenu tohle nějak víc komplikovat úplně na začátek pro vás dostat vaši ruku do přirozené pozice, posadit si tam zbraň, chytnout to pevně a jste prostě v pohodě. Když se povenujeme teďka levačce, co má zase dělat levačka, tak vlastně opět platí to samý levačku, tak de facto přirozeně přiložit na tu zbraň. Určitě, co chcete, tak mít kontakt prstů s lučíkem té zbraně, protože potom při tom zpětném rázu, když tam ten kontakt nebude, tak bude docházet k tomu, že vám ta zbraň tam bude do toho prstu narážet a bude vám to dělat takový vlnění. Chcete tam mít prostě nějaký kontakt, chcete mít ideálně kontakt tajle na gripu té zbraně vaší, jakoby vaším palcem, bříž, bříž, břížkem toho palce a chcete tu zbraň mít obemknutou kolem, kolem dokola s tím, že vlastně v obě dvě ruce tak mám hezky vysoko. Zároveň tak si těm rukama nebráním prostě spouštění té zbraně a snažím se mít prostě v nějaký přirozený, v přirozený, pozici. I ta pozice toho zápěstí dřív všichni říkali, jak ta zbraň musí být prostě, jak ta zbraň, jak ta vaše ruka musí být extrémně prostě co nejvíc vytočená dopředu, nebo zase opačný postupy a tak, že nesmíte mít tenhle prst tady na lučíku, Tohle to všechno tak jsou prostě individuální věci. Myslím si, že de facto nejlepšího uchopu docílíte, když to pro vás bude přirozený a budete se v tom uchopu, jak kdyby jakoby cítit dobře. Nemělo by to být úplně voníčem, ale mělo by to být pro vás prostě přirozený. Takže pokud vám to bude přirozený, budete schopni tu zbraň tím uchopem držet pevně a hlavně, jak jsem tady několikrát zmiňoval, co je hrozně důležité, ta zbraň se vám nebude hejbat uvnitř toho uchopu a ten uchop bude pracovat jako jeden celek jak pravačka, tak prostě levačka při tom zpětným rázu, tak si myslím, že jste v pohodě. Nemusíte si to ničím komplikovat, nemusíte přemýšlet nad tím, že když byste tu ruku dali víc, vytočili, že to pro vás přinese něco to. Ne, opravdu jediný nebo asi jo, hlavní účel toho uchopu je to, aby se vám ta zbraň v tom uchopu nehejbala. Pokud tohohle docílíte, tak jste v pohodě. Já navážu na to, co Honza říkal. Super je že ukazoval ty čtyři prsty daný pohromadě, protože samozřejmě tohle je pevnější úchop, než pokud se vám povede ty prsty rozpojit. Dřív se učilo mít ukazovák nebo třeba i prostředníček takhle zepředu na lučíku. Obecně to nedoporučujeme, protože rozdělení těch prstů snižuje sílu uchopu. Na druhou stranu, když se podíváte na některé špičkové sportovní stvelce, tak se můžete vidět, že tu zbraň držejí tímhle způsobem opravdu hodně vysoko, že až dva až tři prsty mají vepředu na lučíku. Je to už velice specifický využití, je to velice specifická věc. Pro začátek rozhodně doporučuji držet tímhle způsobem, čtyři prsty spojený a takhle ze, ze předu, ze spodu je přitisknu ke zbrani palec. Já mám dlouhý prsty, Honza, Honza relativně taky, takže máme tu zbraň takhle. Výhoda držení, kdy oba palce jsou na těle zbraně a mířej k terčí je, že si tím palcem můžete ukázat na terč. Pomáhá to, ale pokud nemáte ten prst tak dlouhý, tak nějaký úchop tímhle stylem, tímhle stylem, všechno to je přijatelný, pokud je ten úchop dostatečně pevný a pokud vám nedělá, pokud vám nedělá problém, že by vás to nějak táhlo, že byste si naráželi do té ruky, anebo že by se vám ty ruce právě při stfelbě rozpojovaly. Tak myslím si, že ke gripu jsme tak nějak oba dva řekli svoje. A teďka, když postupíme dál, tak je to už, jak jsme tady několikrát mluvili, o tom, co dělají vaše prsty a k tomu samotnému spouštění. K tomu spouštění tak bych tady chtěl říct takovou jednu věc, za kterou mě spoustu lidí asi bude nenávidět a to, že byste se měli vyprdnout na nějakou zeď a že vlastně de facto střílení ze zdi, tak ano, u některých zbraní ano, ale pro většinu lidí, pro většinu situací, tak střílení ze zdi, hledání zdi a cokoliv takovýhleho, tak je prostě blbost. Sám jsem tomuhle věřil, sám jsem tohle určitou dobu říkal a tak nějak jako propagoval, že se má střílet ze zdi, že se má člověk najít zeď, že spoušť musí mít dobrou zeď, abyste, aby to byla dobrá spoušť a takové věci. Ale člověk, pokud chce střílet opravdu dobře na určitý úrovni a chce střílet hlavně taky rychle. Tak zjistí, že střílení z nějaký zdi, hledání zdi, tak je opravdu velmi neefektivní, velmi pomalý, zeď tak vám, kolikrát může způsobit potom strhávání a tak dále. Co je mnohem důležitější, mnohem efektivnější a jednodušší, jednodušší na naučení tak je prostě plynulý spouštění té spouště, ať už máte prostě jakoukoliv spoušť. A naučit se to, aby jste při tom plynulým spouštění, tak tu zbraň měli prostě furt na jednom místě a ta zbraň tak, aby se vám opravdu nehla. Takže potom, ať tu spoušť budu mačkat jakkoliv rychle, tak chci, aby ta zbraň moje mířidla nebo moje tečka, když mám kolimátor, tak aby zůstaly na jednom místě a prostě se nehýbaly. Tohle tak je ideální si prostě jednoduše nasušit, kdy. Nemusíte k tomu mít žádný vybavení, nic, stačí vám prostě vaše na zbraň. Tu zbraň vezmete, zamíříte si na jeden malý bod, položíte si prst na spoušť a ve chvíli tu spoušť nějak nepřipravujete. Prostě jenom se tím prstem té spouště dotknete a ve chvíli, kdy vy si řeknete, nebo potom pokročilejší a lepší, jak je mít nějaký timer, něco, co vám tohle bude časovat, tak prostě ve chvíli, kdy dostanete signál, tak plynule máš tu spoušť. To je všechno. A při tom zmášnutím zmášnutí, tak vám mířidla, případně tečka, musí zůstat přesně tam, kde byly. Nemělo by, neměli byste na, něm na nich vidět jakýkoliv pohyb. U toho míření tak je fajn se vždycky soustředit na to, na co míříte. A samozřejmě ty mířidla, tak ale a tu tečku, tak musíte samozřejmě u tohohle prostě vnímat, co přesně dělají. A mělo by to být tak, že vám vydržejí prostě úplně bez nutí. Někdo tak si staví na vršek vaší zbraně například náboj a spouští to jakoby s nábojem, s tím, že při tom tak zase se vám nesmí ta zbraň pohnout tak, aby vám, vám ten náboj spadnul. Potom tak vlastně praktická aplikace tohohle je, že vlastně na základě toho, jaký ten terč mám a jak uh, obtížný mám ten uh, ten výstřel, který já chci provést, tak ten mě vlastně diktuje to, jak rychle já tu spoušť budu mačkat. Pokud ten terč budu mít na blízko, budu ho mít před sebou na 3 metry, tak, zmáž, tak tu spoušť zmáštnu takhle, ale i takhle rychlý zmášnutí pro mě de facto může být plynulý, akorát je prostě rychlý. Když, to, když ten terč bude daleko, budu chtít střílet precizně, tak to prostě moje plynulé zmášnutí bude vypadat tak, že prostě plynulé zmášnu, Ale jak vidíte, nehledám tam žádnou zeď, prostě jenom plynulé jsem na spoušti a jenom plynule zmášnu. A tohle plynu zmášnutí, tak je vlastně to jediné, co potřebujete se naučit. A když se to naučíte, tak s tím budete dobrý. A i většina sportovních střelců tak vám řekne, že vlastně střílí, střílí de facto takhle. Vůbec neřeší žádnou zeď a střílejí takhle velmi dobře. Přesně tak. Vždycky je to plynulý. Ze začátku je to plynulý a pomalý. Postupem času, furt je to plynulý, ale můžete začít zrychlovat. I ty stvelci, který mají mezi jednotlivými stvelma 0,2 v mají velice rychlé splajty, Ford plynule mačkají, jenom to dokážou udělat plynule rychle. Ano. Začátečníci to nedokážou udělat plynule rychle, vždycky tam je nějaký cuknutí. U toho cuknutí se stane to, že vy. Ne, nehnete jenom tím ukazováčkem, ale zapojíte i další svalové skupiny. V okamžiku, kdy zejména vám přijde, že máte hezky zamířeno a řeknete si, že teď vyst film, tak hmm. ono to není teď vyst a plynule zmáčknu spoušť, ale je to teď. A u toho teď hmm. se člověk cukne. Zapojí se kromě těch malých svalů, které hýbou ukazováčkem, zapojí se velký svaly předloktí, prsa, záda a ten člověk se zatne. A to vede hmm. ke stržení. Je to to se potřebujete odnaučit a ze začátku se to odnaučíte tím, že budete plynulý a pomalý. Vy si nevyknete teď vystřelím. Vy si vyknete teď začnu tahat za spoušť, no. teď začnu mačkat spoušť. Na základě toho, kde jsou vaše mířidla. Tak. Vidíte, že mířidla jsou tam, kde je mám a řeknu si, že teďka začnu spouštět. A prostě plynule zmáčknu tu spoušť. Zase to... Plynulý zmášnutí, tak by nemělo být vyloženě, takže vám to bude prostě trvat dva roky, než tu spoušť zmášnete. Protože když to bude extrémně pomalý, tak u spoustu lidí to bude tak, že se jim potom začne ta zbraň klepat, a stejně potom dojde k tomu, že když už budou cítit, že to je pravděpodobně na konci, tak prostě někam strhnou. I to prostě plynulý, je prostě furt plynulý, ale je to prostě zmášnutí. Tak, důležitý je, že začnete ten pohyb. A nezastavíte ho. Mm -hmm. Vy, já jsem zastánce toho, že ten výstřel pro začátek by vás měl trochu překvapit. To znamená, že nevíte přesně v který mikrosekundě ano. dojde k výstfelu. Vy se rozhodnete, teď mám hezky zamířeno, teď vystřelím, zahájíte ten pohyb a v určitém okamžiku dojde k výstfelu. Mm -hmm. Právě Než během tak. těch vteviny dvou vteřin. Není to, že vás to překvapí, tak jakože i já jsem vystřelil. To ne. ne. Vy v té chvíli chcete vystřelit, jenom prostě úplně neurčujete přesný bod prostě toho odpalu té spouště, protože zamíříte si a prostě plynule zmášnete. A tahle to tak se potom aplikuje i na poměrně jakoby vyšším levelu střílení. Samozřejmě na to mačkání nebude dvě vteřiny, ale i tak, když budu střílet na nějaký velmi, velmi obtížný zásah, budu potřebovat udělat, tak i tak to pro mě bude znamenat, takže na ní namířím, nám si mířidla, respektive já dostanu tečku tam, nám potřebuju a plynule to prostě, plynule to prostě spustím. A dost často tak právě i na těch závodech tak je vidět, že když to ten člověk chce uspěchat a tady na těch uh, hlavně obtížných jakoby, zásahách se snaží být rychlej, tak pak většinou právě netrefuje, protože udělá přesně to, že si s tím někam strhne, protože váš mozek ví, že to je těžký, že nesmí strhnout a o to, víc, to prostě udělá. Tak. My se tady bavíme o pistolích nebo o krátkých zbraních, ale přesně tohle to platí u všech odstřelovaček, u všech pušek. Taky plynulej pohyb, protože ten vede k tomu, že ten zásah je tam, co vy chcete. A to je něco, co já se učím už 20 let a furt mi to nejde. Vždycky se natchnu a teď to tam pošlu a je to v pytli. Takže tohle, stop, ta plynulost toho spouštění, je něco, na čem se pracuje opravdu hrozně dlouhou dobu. A celou stveleckou kariéru. Naučit se kontrolovat vaši hlavu, naučit se tohle plynulé spouštění a naučit se to, že během toho spouštění, tak ať při uh, sušení, tak při živém tréninku, tak vaše ruce prostě nic nedělají. Vaše ruce tam jenom jsou a vy prostě jenom zmášnete tu spoušť. To je všechno sami si zkuste, že to kopání té zbraně prostě není tak extrémní. Když tu zbraň chytnete opravdu velmi navolno, tak i taky většinou prostě nějak udržíte. Takže člověk nemusí vyloženě být jakoby nějak extra napnutý a uh, extra se prostě de facto jakoby bát toho samotného výstřelu a snažit se tu zbraň nějak extrémně kontrolovat, aby se mě náhodou prostě trošičku nezvedla. Nechte tu zbraň ať prostě kopne, nechte ji vystřelit a uvidíte, že když dodržíte to, že se vám ta zbraň nebude hejbat ve vašich rukách, tak zbraň se vám sama vrátí tam, kde jste ji předtím měli. A to navrácení je ty zbraně většinou natolik rychlý, že vy vůbec nemusíte řešit to, jestli se vám ta zbraň prostě jak, jak moc se vám zvedne, že nemusíte tam být právě v té křeči, aby se vám ta zbraň nějak extrémně nezvedla, protože ten návrat té zbraně je rychlejší než vůbec vaše hlava, stačí reagovat na to, že jste prostě nějak vystřelili. Tak, zejména pokud se bavíme o nějakém začátku, o nějakém začátku vaší střelecké kariéry, nehoňte rychlost. Cítě? Buď, hoňte, dokonalost v tom smyslu, co potřebujete. To znamená, stanovte si nějaký cíl, pro většinu to může být třeba zásah do zóny na terči nebo nějakého ekvivalentu a stanovte si, že to je to, co chcete. Nechtějte být co nejrychlejší obecně, chtějte být co nejrychlejší v rámci svých schopností. Mm -hmm. Souhlasím. Tak. Já bych ještě se zaměřil na tu spoušť jednou, poloha prstu na spoušti, protože to je velice častý mm. problém. Yeah. Dví se učilo, že spoušť mačkáte pouze špičkou bříška prstu. Byla to ta nejmasitější část, nej, nejsilnější část posledního článku. Nejcitlivější. Cvánku. Nejcitlivější, ano. Má to svoje opodstatnění, používá se to právě u té mířenky. Používá se to u té mířenky, kde si dokonale nastavíte vzdálenost prstu od... od Prstu na, na zbraní, uh -huh. na spoušti, kdy opravdu ta zbraň vám správně sedne. Pro většinu lidí, pokud se to, tohle snaží dodržet, tak moderní zbraně mají spoušť moc vzadu a vede uh -huh. to k tomu, že si začnou strhávat. Ano. Takže já třeba stvílim až vlastně kloubem, až tím, až tím zúžením na, na kloubu mezi posledním a předposledním článkem prstu. Může se stát na velmi malý zbraní, že má dokonce s filmem až druhým článkem prstů. Není to nutně chyba. Musí to být tak, aby vy jste dokázali hnout tím prstem rovně dozadu. Nechcete tlačit ani doleva tu spoušť, ani doprava tahát tu mm -hmm. spoušť, ale chcete udělat rovný pohyb dozadu. Někdo to dokáže z toho nejcitlivějšího místa, někdo na to potřebuje mít pejt, mít prst v kloubu, některé spouště jsou vhodnější na to, některý na to, takže zase nedržte se toho, jako by to bylo dogma, protože to není dogma. Přesně tak. Tady to tak krásně zjistíte, kde ten prst na té spoušti máte mít jenom tím, že dokážete dá ten prst do nějaký přirozený pozice. Já když prostě ten prst dám tadyhle prostě na kraj, tak nevím, jestli to je vidět, ale prostě najednou můj prst je úplně někam vytelený ven, cítím napětí de facto v té ruce. Úplně jednoduše, chytněte tu zbraň, jak jsme to říkali, chytněte si ve svém uvolněným nějakým uchopu a jenom položte prst na spoušť, tak jak vám to je příjemný a přirozený. Koukněte se na to, zapamatujte si to a většinou ten prst tam máte, jenom prostě mám ten prst bokem a jenom ho dám do toho lučíku a někde na té spoušti skončí. A většinou to je přesně na tom místě, kde v tý, pro tu vaši ruku, to je právě přirození, a v té vaší ruce to potom dokážete mačkat bez toho, aniž byste tu zbraní prostě někam, někam extrémně hejbali. Tak, zase ne, tohle co opravdu zopakuju, není dogma ale je to něco, s čím se často setkáváme jako tak s problémem, že ty lidi si myslí, že to musí držet často ještě větší špičkou prstu a potom hmm. to může výst ke strhávání pro praváka na levou stranu terče. K co míření, ty jsi ještě chtěl povídat? Můžeme, něco? můžeme vzít mívení samozřejmě pokud máte tečku červenou, tak když ji máte správně red dot, tak když ji máte správně nastavenou, koukáte, máte zaostřeno na terč a koukáte na to místo, které chcete zasáhnout, promítnete si tam tu tečku mm. a plynule vystřelíte. Zásah bude tam, co je. Mm. Hrozně jednoduchý. My ty kolimátory doporučujeme. Myslím si osobně, že jsou jako jsou v současnosti realitou na všech puškách, takže tak. to bude na, na, za pár let na všech pistolích. Tak. Nicméně znám je už přes 20 let. Začal jsem s nima stvílet když jsem začal střílet IPSC, takže to bylo v roce 2001-2002, tak už tehdy byly a ještě, ještě nejsou na každý zbraní, takže může to pár let trvat. Nicméně v okamžiku, kdy máme pevný mír vidla na zbraní nebo otevřený mír vidla, dostávám se do trošku jiné situace. U té zbraně máte zaostřeno totiž někam jinam než na terč. Já si vezmu pomůcku učební. Tak, mám. Tady před sebou pistoli s klasickýma otevřený. Má mušku, má hledí. A já mám zaostveno na tu mušku. Terč vidíme rozmazaně, úplně normální. Hledí vidíme rozmazaně, úplně normální. Kor, když už vám není 20 let, tak vidíte rozmazaně všechno, ale zaostveno se snažíte mít na tu mušku. A na té mužce máme červený te červenou tečku na mužce, zelený tečky na hledí. Ty tečky jsou tam proto, aby navedly váš zrak, tak. ale při tvýmývením samotným je víceméně ignorujete. Srovnáte horní hranu mušky s horní hranou hledí a tím rozpůlíte terč. Mhm. Některé dvivější zbraně na mívenku byly nastřeleny jinak. To znamená, že jste mívili třeba na rozhraní černého středu a bílého pod středem. Ale ty zbraně byly nastřeleny na určitou vzdálenost. Na menší vzdálenost to nefungovalo, na větší vzdálenost to nefungovalo. V současné době většina zbraní je nastavená, nastfalená tak, že zakryjete, rozpůlíte to, co chcete trefit. Mhm. Ale opravdu koukáte na tu mušku. Je to tak, potom, pokud se dostanete do pokročilejšího levelu, tak. Hodně často dokážete střílet i s pevnými mířidlami, takzvaně target focus, neboli tak, že se budete soustředit pouze na ten terč. Ty mířidla budete mít rozostřený oboje, jak hledí, tak i mužku. Tohle to už je ale opravdu pokročilejší technika a zase i opravdu velmi dobrý střelci tak přiznají nebo mluví o tom, že takhle střílejí, dokud to jsou pro ně jednoduchý a střední těžký zásahy, střední těžký terče jakmile začnou mít opravdu velmi těžký terč, tak stejně musí z toho terče e, svičnout svůj, svoje soustředění na tu mušku. A nebo dělají takzvaně to, že střídají jakoby to zaměření terč, muška, terč, muška, terč, muška. Ale už nejsou 100% soustředění na ten terč, aby zvládli ty extrémně těžké zásahy. Takže pro začátek určitě soustředění se na mušku, je v pohodě časem si to můžete začít trošičku kombinovat s tím, že můžete jakoby právě přehazovat se soustředění z terče třeba na tu mušku, že budete na ten terč, když vám to přijde. OK, přehodíte se na tu mušku, dorunáte si to ještě. A takhle a dál se potom nějak vyvinete, ale na začátek si myslím, že tohle je dobrý, dobrý start point. Přesně tak. Samozřejmě na ten terč vy budete koukat, protože byste měli mít nějaký odhled od terče, měli byste kontrolovat zásahy, pokud stvílíte na nějaký terč, na kterém ty zásahy vidíte, tak než se přenesete na jiný terč, musíte zkontrolovat, že jste ho zasáhli dobře. Tak. Čili e, za mě jednoznačná nevýhoda e, mi vydal nějaký sebeobraný, taktický, dynamický situaci je ta nutnost měnit zaostvení z terče, který máte třeba 12 metrů od sebe, na, na mušku, na terč, na mušku, na terč, na mušku. Mhm. I proto já osobně zastávám kolimátory. Jo. U těch kolimátorů tak se určitě chcete zůstat 100% soustřední na terč. Uh, soustřední na tu tečku, tak je to, co vás bude hodně jakoby, svádět. Že člověk má tendenci potom koukat, jakoby na tu tečku. pak se dostáváte do takzvaného tunelového vidění. Uh, Prostě není to dobrý, za bude s tím budete mít problém, budou vaše zásahy odcházet z toho terče a tak dále. Tohle už je všechno opravdu jako hodně pokročilá věc. Stačí vám ta informace, že se chcete snažit být soustředěný na terč, zní to zase jednoduše, je to strašně těžký a zkuste s tím prostě pracovat. Tak. Já myslím, že jsme... Jak, že mých 15 minut bylo velmi nereálných a že už jsme těch informací na, na naše diváky nahrnuli takové množství, že toho nenávistného uh, v komentářích už, už teď si tam najde každý něco, s čím Fuf. souhlasí. Takže myslím, že bychom měli skončit. A uh, určitě, myslím si, že s mým odhadem celovečerního filmu jsem měl naprostou pravdu, takže doufám, že jste ten popkornili opravdu velký. A jinak opravdu, ať už děláte cokoliv, ať už zastáváte cokoliv, ať už si najdete jakoukoliv techniku, která vám bude fungovat, tak to prostě hlavně nezapomeňte trénovat. A to neplatí jenom o tréninkách na střelnici, které jsou určitě důležitý, ale je velmi dobrá pomůcka k tomu trénovat právě doma a fakt prostě sušit. Já vím, že to není zábavný tolik, já vím, že to je nuda, já vím, že to je otrava, že to prostě střílení na střelnici je mnohem lepší, ale doma tak trénujete zdarmo, s neomezeným časem a dávám tu spoustu. A i spoustu věcí člověk na té střelnici není schopný cítit, který je schopný cítit doma. Například to prostě spouštění na sucho, tak je podle mě potřeba opravdu trénovat i na sucho, i potom na střelnici. Oba dva ty tréninky tak jsou důležitý a myslím si, že je fakt potřeba trénovat jak na živo, tak i na sucho. A spoustu lidí tak bohužel tomu sušení tak nedává dostatečnou value, který to, kterou to prostě opravdu má. Tak jo, to by bylo za nás tak. opravdu všechno. Děkujeme vám, že jste se koukali na tohle video. Mějte se hezky a ahoj. Ah, oi.